Čau, to je Diana 020802 a tu znáte já. To je za mnou tady třetí. Servus, jsem já. Jak se máte ľudia? Jsem vás dlouho neviděl. Taky to vás nikdy neviděl, ale nevadí. Takže jsem to opět já. Pořád, vy tak si pořád jako si supu dám. Víte, půjdeme zničenou. Vidíte? Disney. Napíšte Disney Channel. Ne. Takže druhý den Tabiho na konci. Tabiho sestry trochu dopilu. Ich vám neukážeme, ne? Lebo toho by vám kleplo sánka, ne? No. A vy, to byste, že si tak boli na zemi, tak. Tak by se spintali, panechá. No. Wow, to jich můžete vidět. Můžete jich vidět. Aspoň na fotku. Už to je už 2 roky, či a koliko? Tu nám mali 15, teraz majú 16. Když 14 mali tu a teraz majú 16. No, takže co mají další? Tu nám majú 12. Co to je 12? No 12? Tak. Tu nám majú, myslím, že 13. Táto. Ktorá? Ona má teraz 14 bude mať. Tota budeme 14. No, to ještě z dětstva. To si ty dali? Co to? No, čo už mám mohli? Já jsem se to by jako... Souvisí se ten, že? Jsem tak, ne? Já vím. Tu je Tabi Spiderman! Co můžete dělat? Co můžete dělat? Co to? Tady. To si ty, to si ty bolči? To si ty bolči? Ano, to jsem bol, já Ty kolko, já jsem se toho svině rozlekla, jsem si na dvoriť. To je vlastně, to je jeho sestra. To je jeho sestra. Tu je jeho sestra. Tu je jeho frají. Tu je jeho sestra. Hlava. Tu je jeho sestra. Tu je jeho sestra. Tu je jeho sestra. Tu je jeho sestra. Takže dále. A ještě moju férku. To byla i moja. To byla i moja! More se tu dochází. No. Kde? Rádia Říkové? Ne, nebo tak. Můžu blokta. Dobře. Takže dneska bych to chtěl stále pozdravit. Udáte. Dneska jsme si něco radili na oběd, jsme si honili. Kdyby nepršet. A jdeme. Ne, už čekáme Tabiho sestry, ne Tabi. Tabiho rybičky. Ty chobotnička jich. Ale je živá, bacha. Potápač. To je potápač. Tam dole. Víte? Jeho rýčku. Tu jsou rybky. Tu je jedna. To je další. Tu je další. Toto jsme už ukázali. Takže my bychom se chtěli rozlučit, dneska ještě budeme v noci hororovat. Ne? Co budeme točit v noci? V noci? Můžeme? O které budeme? Ale o které? Takže o 12? No. No to si nevydržíš. No, nebudeš. No dobré. Takže o půlnoci budeme točit, to je tak to vyhodí. Ne, to si. Boho, to mi do troška. Dobře. To vyzeralo jak říč.
jeho gadky. A jeho pečka už tak neviem. Ty kuchylák. To puš. A dali zerotku, aby ich sem príde. Žolík? To je žolík. Počkej, spím? To včera, že spím. Takže, potrebujeme kek, 1, 2, 3, 4, kek. Jo, ne, no jo, hej. Toto, Míko, no, ne. Kipko 0, 0, 0, 2, nie. To bude vlk trošku. No tak nevzal. Natrafné videá. A točí iba 3 či 4 minúty. To je hodina. Dobre, takže ja sa s vami učím, aj tady, takže ty gejo, že jeden posratý jeden uchylák. Prepačte, ale on je uchyl, on dáva každému dole gazete, dokonca aj každému v škole dáva. To je môj koníček. Dobre, učím sa s vami. Učíme? Učím sa s vami a uvidíme sa v ďalšom videa. Čaute. Čaute!